Čau lidi, tady Petr. Tak jsem částečně vyslyšel vaše prosby, ale hlavně ty moje, protože na tohle jsem se fakt šíleně těšil. Po 8 letech vychází nový díl herní série Polda, Polda 7. A já jsem kdysi před těmi 8 lety, a když vyšla 6, z toho točil Let's Play série ještě na svůj starý kanál, tehdy v roli Hogiho. Ta série byla u vás obrovsky oblíbená a vy jste mi pořád psali, abych natočil pokračování teď z té 7, když se oznámilo, že vyjde. A já jsem nad tím tak jako pořád přemýšlel. A pak jsem si říkal, že i přesto, že jsem vlastně jako už spoustu let žádný Let's Play netočil a vlastně ani jako nehraju hry. Tak jsem si říkal, proč ne? Hlavně proto, že to je Polda. Moje hra z dětství, já pamatuju už v 90, když vyšla ten první díl, tak jsme to hráli s tátou na našem prvním počítači tehdy. A takže jsem na tom vyrůstal, mám tu hru strašně rád. A navíc v tomhle díle, v té 7, bude ještě takový velký překvapení spojený se mnou. Nechci vám říkat nic víc, necháme ten Let's Play plynout a uvidíte sami. Ale každopádně záměrně to točím na svůj osobní kanál, proto abych vám v tom neudělal nějaký jako zbytečný guláš, abyste si třeba nemysleli, že to je nějaký jako comeback Hogiho, což není. A taky jsem si to hlavně chtěl jako vychutnat a užít tu hru sám za sebe a neplést do toho žádný jako herecký etídy a tak. Ale kdo ví, třeba se nechám unést. Tak jo, už se na to strašně těším. 8 let a jdeme na to. Tak jo, první spuštění. Ještě jsem vůbec na to nekoukal, nevím nic. Polda 7. Tak jo, jsme v meníčku. Koukneme do nastavení, jestli tady něco asi není potřeba. Titulky zaprutý, všechno dobrý. Tak spouštíme novou hru. Zahaj normálně. Jo, pozor. Tak to je, ale to nebylo podle mě u těch předchozích jako výběr obtížnosti, což ale pro mě jako je úplně krásný, protože já kdykoliv hraju nějakou hru, když už teda hraju, tak si to dávám na takový to jako, že jenom procházíte a necháte se jako vést tím příběhem a ono vám to všechno napovídá a vlastně to jako pomalu bojuje za vás a takhle. Takže pro mě normální obtížnost. No jo. Tak, je tu zase ten sobota, víkendovej večer a pohoda u telky. Zmoženej týdenní absencí práce je třeba nabrat sil k dalšímu týdnu nečinnosti. Pivko, akčňák s Honzou Rambouskem, no co víc si člověk může přát? Já mám v sobě strašně jako emocí. Co to sakra je za šoky, teď jsem si rozlil pivo. Omlouváme se za přerušení vysílání, ale je tady Jarda Klátil a jeho zcela mimořádná prda. Na stadion ve Wembley spadl dnes v noci neznámý létající objekt. Naším anglickým kolegům se podařilo získat dramatické záběry zachycující pád lodi. Poprosím záznam. Ovšem, ještě větší záhadou je okamžité zmizení stroje. Mluvčí londýnské policie uvedl, že hlášení o pádu UFO na stadion prověřili, ale kromě lehce poničeného trávníku nenašli nic podezřelého. Z anonymního zdroje se nám podařilo získat fotografii z bezpečnostní kamery umístěné přímo na stadionu. Ta zásadně vyvrací tvrzení policie. Podle expertů by ale celá záležitost mohla souviset s akcí, která se právě včera na stadionu uskutečnila. Setkání přátel Ashtara Sherana. Prý chtěli přivolat spasitele, ale vypadá to, že místo spasitele přivolali zkázu světa. Naštěstí se nikomu nic nestalo, ale během nehody přišli záhadně o veškeré šaty. A aby těch záhad nebylo málo, tak krátce po havárii se na Meganetu objevila tato nahrávka tajemného individua, které se říká Lord Vedro. Jsem temný Lord Dort Vedro.
Stali jste se svědky uskutečnění začátku mého zvrhlého plánu. Všechny vás proměním v tupá, nemyslící zvířata, což u spousty z vás nebude žádný problém. Poté se stanu vládcem vašeho světa a nastolím pořádek. Své nepřátelé rozdrtím v prach. Ženy se mi budou svíjet u nohou a zdroje vaší planety vycucnu jak pomeranč a slupku zahodím do hyperprostoru. Střeste se mé zloby, pozemští červy. Působivé, že, vážení diváci? Ale my tomu přijdeme na kloub. Zda se jedná o mimozemšťany, tajný vládní experiment nebo nejapný vtip, to v tuto chvíli nevíme. Ale slibuji, že vše zjistíme a budeme vás informovat. To je naším posláním. Ale moment, do sluchátek dostávám zprávu, že se k celé záležitosti chce ještě vyjádřit nejmocnější muž světa, americký prezident Ronald Trumpeta. Jste ve vysílání, pane prezidente. Dobrý večer, Jardo. To jsme to tu všichni v mé orálné pracovně s holkama, teda s poradním týmem. A výsledkem je tato diplomatická nota. Čili dobře poslouchej, ty ufore vedro. Ať si kdo si, ty chrochtavé křupane, tak si tě najdeme a proženeme ti pérka. Pak ti osobně strčím atomovku do řití a udělám ti v ní druhou černou díru. A když bude třeba, postavím kolem celý planety zeď, aby se sem ufoni nedostali. Ničeho se nebojte, všecek ten bazmek mimozemský z naší planety vykopeme. My nejsme žádní blbci, odpočet už běží. Hasta la vista, baby. Děkuji vám, pane prezidente, za vskutku hodnotné informace. A všem přeji klidný večer. Pro televizi PRD Jarda Klátil. Teda ten Trumpeta má dost. Plácá už úplný kraviny. Jaký mimozemšťani? Jasný ilumináti přece. Kafe a kobliha, případ je uzavřený. Zatracený Klátil. Bez tak jsou to všechno ty falešný fuck news, co číhají na každém kroku. Dlužíš mi pivo, Kašpare. Fuck news. Teď, abych šel pro nový. Ale pozor, správnej borec od telky zásadně nevstává. Nejsem světový detektiv pro nic za nic. Vstávat se nebude, přece se nesedřu. Konejte, moje detektivní neurony. Ahoj, jsem rád, že se zase po dlouhý době potkáváme. Hele, boří třetí stěny. Pokud mi pomůžeš sebrat to pivo, aniž bych musel vstávat, naučím tě na oplátku ovládat tuhle hru. Nebo si troufáš sám bez mojí pomoci hned od začátku? Rozhodni se. Jdu do toho sám. Také pravý tlačky myši. Se zaprostím mezerníkem a to je potřeba. Ať nemusím pixel huntlovat. Tak, dobrý, víme. Tak, úvod máme za sebou. A mně se líbí, jak boří tu třetí stěnu, že jako Pankrát smluví jako k nám, Deadpool styl. A já si připadám jako malý děcko, jak jsem to sledoval, úplně ty emoce, jak se to ve mně hýří a ta... No jo. Tak jo, jdeme se strapnit, jak neumím hrát hry, takže... Sebrat prut. Rybářský prut. Díky němu jsem několikrát chytil rýmu. Ryby žádný. A co jsem vám měl pomoct? Pivo, že jo, chtěl? Pivo. Cíl je jasný. Jo. Pivo získat, ale... No takže... Kde je ten prut? Já jsem si myslel, že vzal ten prut. Použít prut na pivo, a je to, ne? No tohle nemám s tím háčkem šanci chytit. A takže to ne, tak... Sebrat krabici? Hele, krabička. Já mám fakt sklerózu. Ležela přece ráno přede dveřma a já na ní pro Rambouska úplně zapomněl. Polda Pankrác, Lupany, děkujeme, že využíváte služeb naší díry. Co? Jo, Bolzánovi díry.
Není to nějaká sprostárna. Tak pozor, co tam máme? Otevřít zásuvku. Tak se podíváme, co je vevnitř. No, magnet ve tvaru podkovy. Od vaší věrné ctitelky Edeltraud plecité pro štěstí. No tak to je milý, ale mohla poslat radši jitrnici, co s magnetem. Ale byla to vofous. Srb bejvá ostrý, ale v podstatě si myslím, že je neškodný. A šroubovák a háčky se hodí v každý adventuře. No magnet se hodí na tohle, že? Mimochodem teda, já jsem hrál vánoční verzi Poldy, což vydali jako takový demíčko, jako ukázku, jak ta sedmička bude vypadat. A tam tahle scéna už byla, já jsem to hrál, ale je to, že jo, víc než rok zpátky, takže jako vůbec absolutně se to jako nepamatuju, ale už jsem jako tady to řešil, takže jako normálně bych měl vědět, ale nevím. Ale zkusíme teda magnet na prut? Nebo? Ne? Film s Rambouskem si prostě bez piva nevychutnám. No jo, furt. Já nevím, co bych... Moje starý, ale oblíbený křeslo. Tam bylo něco s tím křeslem, já si to pamatuju, ale nevím. Ale trám? Trám, který to všechno drží pohromadě. Počkat. Zarazit háček. Ale to bych třeba nepřišel, kdybych to už nehrál tenkrát. Tak a teď na ten háček. Počkej, trenky ještě se... Vytáhaný trenky v bezpečnostní barvě. Nejlepší přítel detektiva. Nikdy nevíš, kdy se po... polekáš. Už mi tady smrděj pod nos celkem dlouho. Dám je do kapsy. Na tu stoletou gumu se dá hrát jako na baskytaru. No a teď počkat, máme tady ten háček, ne, co takhle, no jo, já no už vím, jde to i bez vstávání, já musím nějak napojit kolečka z tohohle, jak to rozebrat to, já to asi pamatuju. Odmontoval jsem všechny kolečka. Tak. Sorry, já budu občas přepínat ty... Já jsem neručkavý, takže když mi to ujede, tak... Jo, ale ne. Aha, ale tady bylo předtím něco, že se jako napojovalo... Moje starý... Tak to bude ještě jinak. Tak pozor. Ten háček... A! Zarazit háček. Teď! Použij ty kolečka, že jo. Ne, já musím nejdřív zjistit, že to nejde. Přitáhnout se pro pivo. Nápad super, ale jak říkal ten slavný hobitofil, cesta tam a zase zpátky. Návrat krále jsem ještě nedořešil. No a návrat krále by teda mohl být tohle, že by už... Ne. A? Pozor. Mám to. Tak to by bylo. Cesta zpět z Mordoru žízně zajištěna. A teď teda... Takhle. Tak pojď k taťkovi. No jo. Sakra, tak takhle to nepůjde. Tak na to až teď. Nemám sílu. Tak až teď ty kolečka. Já jsem si pamatoval přesně ty kolečka. No jo. Teď nevím, jestli je dobrý, že ta hra to nedovolí udělat dřív. Ale tak je to logicky. Žádná chůze je... Že mi se občas stane, že mám jako nápad něco udělat, že jo, teď jsem samozřejmě jako věděl dopředu, a když pak nebudu vědět, že mi něco napadne to udělat a ono to nejde, třeba právě protože jsem ještě jako nevyřešil něco jinýho, jenže pak mě nenapadne to udělat znovu. No, takhle, bude to se mnou těžký. Buďte trpěliví a společně to zvládnem. Tak pojď k taťkovi. Mám tě. Yes. Sakra, ještě otvírák. Jsi idiot. Ach jo. Úkol splněn.
to zase... Já toho Rambouska snad nedokoukám. Tak teď už musím vstát a podívat se, co s tou televizí je. Jo, takže tohle všechno je pro nic, rozumím. Televize, bohužel nějaká rozbitá, nebo co? No tak chtěl jsi vědět, co s ní je, tak, nebo takhle, že by? Spravit. Šroubovák se hodí v každý situaci. Koukám, že používat všechno na všechno se nevyplácí. Budu muset víc to... přemýšlet. Ta, co to je za bzučení? Snad to přejde. Ta hruška místo asi jabka. Nepřejde. Můj telefon. Ano, prosím. To je pan Pankrát? Slavný soukromý detektiv? Osobně u aparátu. Velice mě těší. Jmenuji se Jumbo. Pan Jumbo. A jsem ředitelem nadnárodní letecké společnosti. Jak jistě víte, zabýváme se vývojem civilních a vojenských letadel. Měl bych pro vás jistou zakázku. Potřebuji, abyste pro mě něco našel. Určitě uhodnete, co? Jestli se vám ztratil pejsek, tak to jste na správný adrese. Ne, ne. Viděl jste před chvílí zprávy? Chtěl bych, abyste pro mě nalezl ten záhadný létající stroj. Pokud se jedná o mimozemskou technologii, tak bude mít cenu zlata. Zaplatím vám, cokoliv si řeknete. Já nevím, mně se to nějak nezdá. Bez tak v tom bude mít prsty iluminát zahradník. Detektiv mých kvalit má tohle vyřešený za 10 minut, klidně od stolu. Pane Pankráci, přesně proto potřebuji právě vás. Dle mých informací jste absolutní jednička. No, to asi jsem. Detektive, potřebuji vás co nejdříve na místě činu. Zkuste zjistit, co se tam stalo a najděte ten letoun. Nemáme moc času, podle mých informací se právě teď do Londýna stahují nejlepší agenti z celého světa. Tak to tam nesmím chybět. Výborně, to rád slyším, takže si plácneme. Udělám z vás boháče. Jsou obědy v ceně, nebo je to polopenze? All inclusive a kapesný. Hustý. Tak to jsem váš člověk, pane Jumbo. Kde se mám nalodit? Vrtulník vás dopraví na letiště, kde čeká náš tryskáč. V Londýně vás limuzína doveze rovnou do Wembley. Vše je zařízeno. Prozkoumejte stadion a dejte mi vědět, jakmile na něco narazíte. Spoléhám na vás. Rozumím. To je zatím vše. Naschledanou. Naschle. Tak jo? Tak rychle, jdeme balit. Trenky, paštika a zítra večer musím být zpátky doma. Protože jak největší detektiv světa zjistil, soused Slepička odjel na služební cestu, takže Slepičková bude přijímat návštěvy. Čo, to byl fofr. Tak se jdeme proletět. Takže jdeme hledat UFO. Sakra práce, to je zima. To nemohli přistát někde na Havaji? No co, hlavně, že už jsem tady. Tak co tu máme? Typický místo činu. Tráva, poházený nářadí, zahradní nářadí. Tohle bude jednohubka. I když něco mi tu přece jenom neštimuje. No nic, jdeme na průzkum. Takže budeme hledat UFO. A mimochodem tady už jsem nebyl. V té vánoční verzi tam to bylo úplně jinak. Takže teď už opravdu zažijete moje trápení se vším všudy. Takže všechno prozkoumáme. Obyčejný papír od koblihy, to mi připomíná léta ve službě. Ten mimochodem, ten Sobota je dokonalý. Prostě jako bez něj by to fakt nebylo ono ta hra. To je... Půlka úspěchu, vibrující Zvláštní anglický vibrující generátor. A nebo si tu Godzilla zapomněla erotickou pomůcku. V každém případě na to radši nebudu šahat. Fotbalovej trávník a úplně zničený. Támhle asi dosed ten stroj a támhle se válej nějaký transparenty. Místo dopadu?
Místo dopadu toho záhadného stroje. Ožehnutá tráva, kousky rozbitého plastu, díry v trávníku. Ale moment, co je to tady za dvě rejhy? To vypadá na pneumatiky. Čekal bych, že tu narazím do neviditelné kosmické lodi, skrytý pod sofistikovaným štítem, nebo se ufouni nechali odtáhnout traktorem. To bude nějaký fake. Hele, láska. Látka. Láska. Co pak to tady máme? To vypadá na kousek nějaký látky. Divný. Jarda hlásal ve zprávách, že všem na stadionu zmizely šaty a tady se válí kus látky. Byl to kec, jasná věc. Budu muset najít někoho s textilním vzděláním, aby mi k tomu něco řekl. Císařovinové šaty, tak co jsme ještě neprozkoumali? Sekačku. Použít sekačku, posekat rád. Sekat se nebude, má... Tak, co? Kamera, hele. Záznamy z kamery. Tak pozor, kamera. Z týhle měl Jarda Klátil tu noční fotku. Kde je fotka, mohlo by být video. Ale bez žebříku se k ní nedostanu. Ještě tady. Transparent. Vítej doma Aštare. A támhle vezmi nás sebou. A tamhle vzadu dobrý ještírek, mrtvý ještírek. Co je to za bláboli? Budu muset sehnat někoho, kdo mi to přeloží. Hele, nějaká kůlna. Tak tohle jo. Je určitě doupě správce stadionu. Správce. Dveře nechal otevřený, břídil jeden. Halo, je tu někdo? Nikde ani živáčka. Až přijde do práce, tak si s ním musím promluvit. Co já potřebuji? Jako dostat se nahoru, že jo? Tady to píšou. Najít správce, ale tak dostat se k té kameře, že jo? Asi. Ohnivá voda. No to sedí. Těžko říct, jestli se to pije nebo leje do rakety. Nožík. To asi neotevřu. Bedna s masivním zámkem. Tak co, povolíš? Sakra, nepovolíš. Musím najít klíč. Klíček. Šuplíka, šuplíce. Šuplících, šuplíkách. Šuplíkách. Prázdnej. A to bylo jako všechny? Ne. Svazek drátů. Nejspíš se používají jako startovací kabely. Ty se hodějí vždycky. Šum s tíma. Takže musím zvlášť kliknout také na každý IP? Jo. Cívka z měděných drátů. Beru ji, hned se cítím líp. No, ale my chcem klíč. Kluč. Nič. Prázdnej. Takže jinak, takže... Tak pro vás to byl momentálně jeden rychlej střih, ale já jsem se přesvědčil o tom, že i z takový blbosti jako točení let's play může člověk vyjít ze cviku. Přehrála se mi kamera totálně, všechno se mi vyplo, málem se mi neuložil ten soubor. Tady jsem to blbě točil, tady jsem to blbě nahrával, všechno, ale naštěstí jsem to nějak jako z toho vymáčknul, takže to nemusím točit znovu, ale myslím, že to bude ještě sranda. Tak jo, pokračujeme ve hře. Já už ani nevím, jo, správce, OK. Jestli tohle dobře dopadne, tak budu ještě překvapený. No já jsem normálně reálně boomer jako. Já jsem reálně normálně už jako boomer, který vůbec neví, jak to celý funguje. Tak jo, OK, tak jdeme dál. Ale to snad není možný, na tom monitoru snad někdo svačil. Ten je špinavej, nepřečtu vůbec nic. Na to bychom mohli ale použít tady kousek látky, že by? Tak, začínám se do toho dostávat. A je to, konečně je něco vidět. Počítač neboli komputer.
tak ho zapnem. Zauvaž moje boči, to je barev jak v Sixtínský kapli. Strašně nevkusný pozadí. No nic, co pak to tu máme? Složka X. Jako zkušený datovej vědec vím, že tohle se nikdy nemaže, ale vždycky otevře. Monika Black, éterická módní blogerka. Monika Black šokuje na večírku outfitem jako z jiného světa. Monika exkluzivně. Versáčko je předražený šunt, akcie firmy padají dolů. Tak pán je evidentně fanoušek slečny Moniky a já jsem tímto ukončil datovej průzkum. Jsou tu už samý trapný technický data, JPEGy žádný. Vypínám. V tomhle by se teda prase vyznalo. Tak jsme se nic nerozvěděli. Jenom o momče černý. Tak, co tady? Pozor, musíme takhle, že jo. Hele, hasičák ještě. Sněhovej hasící přístroj. Na škole jsme si s ním chladili pivo. A co kdybych jako schladil třeba... To asi blbost, co? Jo, to je blbost. A hele, tady od té kamery vede ten kabel do boudy. Měl bych zjistit, kde končí. Aha. No... Tak kam pak to vede? Tam už jsem byl? Kabel vede do počítače. No jasně, správce si do počítače stahuje záznamy z kamery. Žebřík netřeba. No jo, tak ale tam už jsem byl, že jo? Power on. A hele, jsou tu záznamy z kamer. Teď jsem to říkal, tak se podíváme. Ale ne, ten trouba si to zahesloval. Tak pojďme zkusit heslo. 1, 2, 3, 4. Nic, že by třeba řepa? Ne, je to vlastně Anglán. Fakt? Taky nic, to heslo neuhádnu. Bez správce jsem v pytli. Jo, myslím, že Polda se postará o to, že by to YouTube všechno se zablokuje. 18+. Zjistit heslo. A co na tom obalu? Jakože... Ne? Co tady ještě máme? No... Kam mohl ten správce zmizet? Nevidím ho. No prostě tu fakt není, tak nevím, kde může být. Ty bláho, jako začínám mít takový pocit, že to bude trošku oříšek pro tak mě. Tak já už nevím, kde hledat. Tohle je poslední místo, kde by mohl být. Haló, pane... Jo, tady v koši. Hele, on tam fakt je. Člověče, co já se vás nahledal? Proč se schováváte v tom koši? Koukejte, okamžitě vylézt. Tak teď je zrovna nejvhodnější chvíle hrát si na včelu. Okamžitě toho nechte. Zima, zařád, jsem tu nahej. Nahej? Proč nahej? Aha, vám je zima a potřebujete zahřát. Proč jste to neřekl hned? Já... To jsem taky poznal. To je autíčko. On se snad z té zimy zcvoknul. Tak co mu dáme? Kousek látky, že by... Ne? Co to je s tím tady ohnivý něco? To ne? Zkusím... Kde pak, Pankráci? Je to nějak... Nejde to otevřít, takže... Tohle? Ne? Co to je vlastně za láhev, Ježíš? Hasičákem. Taky ne.
magnetem. Jo. Drží tam pěkně. Jo, a co, teď jsem udělal co? Že by takhle? Teď? Jakože, ne? Přiložit si, to je pokus omyl. Snad trošku ten magnet udrží. No a teď? No jo, počkej, to je jak držák na ten hasičák, že jo? Že jo? Tak ne. Takže by držák na tuhle láhev. Můžeme sekačkou dojet ke koši. To jsem kliknul úplně náhodě. To bych v životě nepřešel jako logicky. Jo, já to teď naplním něco z týtý. Ale co dál? Teď tady. Tohle, že jo? Tohle něco musím. Tady. Ne? Proč? Ne? Použít sekačku? Ne? Kvalitní sekačka s... Kabílek? Jo. Tak. Připevnil. Tak. Použít kabely. Položit kabel. Ohřát správce. Položený kabelem. To se mi zase něco povedlo. Koš se bude zahřívat postupně a pan správce mezi tím rozmrzne. Funguje to perfektně. To bych si mohl dát patentovat. Skvělý, no? No, tak to stačí. Ať ho zase úplně neuškvařím. Nejlepší bylo, když oznámili jako do Leopoldu. Tak co? Už tak. Je vám teplo, pane správce? No, nechám dopovídat. Děkuji vám. A kdo vy vlastně jste? Jsem elitní detektiv z Čech. Mistr Pankrác, ale to teď není důležitý. Aha. Člověče, že se nestydíte, co vás to napadlo líst nahatej do koše? No víte, já nevím jak to... Tak to vyklopte, ať tu nejsme do večera. Když jsem přišel brzo ráno do práce, tak jsem tu našel rozvrtaný trávníček a tenhle bordel. Ani jsem nedosvačil a hned se pustil do úklidu. Jenže najednou mi to... No... Zmizely mi šaty. Člověče, co to melete za nesmysly? No, opravdu, věřte mi. Stál jsem na hřišti s hráběma a bez gatí. Jasný. A pak vás nenapadlo nic lepšího, než si vlíz tady do koše, co? To nenapadlo. Zahlédl jsem, jak se podél hrazení plíží nějaká ženská. Nemám se za co stydět, ale producírovat se nahej před ženskýma nemám ve zvyku. Takhle mě maminka nevychovala. A co tady ta ženská dělala? Nevím, zasek jsem se uvnitř a po chvilce se rozklepal zimou. Dobře, dostanu vás ven. Napadá mě, že bych ale napřed potřeboval heslo k vašemu počítači. Určitě tam najdu nějaký použitelný záběry tý ženský. Tatínek mi vždycky říkal, že nemám důvěřovat lidem, které sotva znám. Takže vám řeknu heslo teprve tehdy, až mě dostanete ven. Maminka, tatínek, no dobře, zkusím vás dostat ven. Ale na to potřebuju nářadí a bedna je zamčená. Klíče jsem měl v kapse, ale upadly mi, když mi zmizely šaty. A pro hledání klíčů na fotbalovém hřišti vám nedala třeba babička nějakou radu? Babička ne, ale dědeček říkal, když jsi ztratil klíče, tak je všechno. Stačí, jdu se po nich podívat. Takže, říkal, že šel někde... Někde to, mimochodem, co jsem říkal, že když oznámili Poldu, tak slíbili lidem, že to bude těžší než Polda 6, jakože spousta lidí si stěžovala, že Polda 6 je těžká. Asi jediný, kdo byl jako, z toho nešťastný jsem byl já, protože já prostě, mě baví ty hry, ale já nehraju hry proto, když už teda hraju hry, abych se u toho zapotil, protože já to prostě nezvládám. Ale když jsem hrál tu šestku, tak už byl venku návod, teď není venku návod, teď když to točím, tak ještě ta hra není ani oficiálně venku. Takže se nemůžu ani poradit. Nijak. Hele, najít klíč. Tak jdeme hledat klíče, jak o nich mluvil ten správce. Když se milionkrát naklonuju, tak je možná najdu. To nepůjde. Musím vymyslet něco jiného. No tím, že jo. Takhle ne.
Co? Ne? Hele. Magnet, kost, klíče, pankráci, to by mohlo vyjít. Dám magnet na dno a klíček se k němu přichytí. Tak, použij sekačku. Najít klíče. Tak jdem na to. Yes. Snad ty klíče najdu. Já jsem gamer. Bráho. Já myslím, že na tyhle ty věci, co tady řeším, by přišlo pětiletý děcko hned, ale... Pohoda. Tak to ne. Ta sekačka je hrozně pomalá. To bych typoval tak na 500 let. Chtělo by to tu couru nějak zrychlit. A teď musím určitě 100% použít už tohleto, protože tam jsou plameny a tady taky. Jo, to by mohlo zrychlit, ale měl bych nejdřív zjistit, co v té láhvi přesně je, aby mi ta sekačka nebouchla pod zadkem. Se zeptáme týpka? Nejdřív ho musím dostat nějak ven. Ah, tak jak to zjistím? Jakože takhle? Ah. Šéfe, potřeboval bych tu vaší sekací želvu krapet popohnat. Nešlo by to s tímhle? S čím? Myslíte, že odsud něco vidím? Hey, jo jasně, je to taková láhev s nakreslenýma plamenama, byla u vás na stole. Jo tohle, no to je moje medicína. Tak to vyprávějte holubům, smrdí to jak nějaký raketový palivo. Ta dnešní mládež nic nevydrží. Echt slivovice 80%, vozím jí kamarád tam od vás, z Čečenska. Jo, z Čečenska. Čečensko. To bylo, na co jsi vysvětlovalo. A co nevypijou, házej na tanky, co? V každém případě by to mohlo vylepšit výkon té coury. Takže, teď už, že jo, takhle, takhle, takhle. 80% alkohol jí určitě zrychlí a nebouchne. Vejdi a neuškoď. Maršál Malinovský. Maršál Malinovský. A je to. Tak uvidíme. Co dělám? Sekačka? Kvalitní. Ne. Použít sekačku. Tak Sva. Jdem na to. Snad ty klíče najdu. Let's go. No to byla jízda teda. Tak co? Přichytili se klíče? Jsem si teď jenom představil. Jupí, klíče jsou na světě. Jak tam ten chudák Sobota seděl v tom dubbingovém studiu a oni řekli, sas, tam má jakou scénu, tam pojet jako Pankrác na sekačce a bude dělat divný zvuky, tak udějte něco jako třeba tam ten Luděk Sobota dělal třeba 1000 verzí tohodle. Takže klíče mám. Let's go to the bedna. Odemknu do bednu. Klíčem už to půjde v pohodě. Tak co tam máme? Byl tam pilník a mucholapka. No tohle vážně musel zamykat do bedny. Tak to musí být nějaká hodobožová mucholapka. Hodobožová. Jiný vysvětlení proto nemám. Takže, šup mu to dát, nebo teda respektive upilovat, že asi. Tak, použijeme pilník na víko koše a pan správce bude dostal se do flow, ven. Mám z toho dobrý pocit. První díl nebude tak marnej. Tak už můžete ven. Nejde to. Musíte se víc snažit, pane správče. Máte pro mě oblečení? Nemám, říkal jste dostat ven. Šaty jsem myslel samo sebou, přeci tady nebudu pobíhat nahý. Byla by mi zima a navíc ani vámi si nemůžu být jistý. Kdo ví, jaké máte choutky? Jo, očumovat zmrzlýho dětka, to byl vždycky můj sen. Už teď mě rajcujete, i když vypadáte jako konev. Tak dáme naše trencle, ne? Nahnědlý, podělaný. Ne, svoje trenky nedám.
Přeci tady nebudu lítat na ostro. A teď tě máš v inventáři, tak co mu dáme, látku? Říkal v oblečení, ne? Tak to vyrobíme, ne? Obal na koblihy. Že bysme jakoby z té látky vysekali, ne? Jsem tak trochu ztracen, zkouším tady všechno a vůbec netuším. Hele. Vytvořit plechové šaty. Tak bacha, něco jak mě to má napadnout, když bych klikal bez hlavě? Šaty tady žádný neseženu, ale nevadil by vám apartní plechovej kabátek? Jakýže kabátek? Uvidíte, bude se vám to určitě líbit. Tak co tomu říkáte, to je super, ne? Jo, je to parádní. V rozkroku to trošku draplá, ale hlavně když... Co zas? Furt jenom zdržujete. Když tady vzadu je taková tyč a já se nemůžu ani pohnout. Člověče, co by za takovouhle krásnou tyč jiný chlapi dali? To sice jo, ale její přikovanost mě silně omezuje v pohybu. No dobře, zkusím s tím něco udělat. No, tak ji zase upilujem, ne? No? Tak do třetice všeho dobrýho. Hurá! Teď už to šlo snadno. A navíc mi zůstala kovová dutá tyč, nejlepší kamarádka při návštěvě vykřičený čtvrti. Tak co, promluvíme? Tak hajdy do boudy a heslo to heslo. A nechci už slyšet nic o maminkách, tetičkách, švagrech a podobně. Heslo je MABK. Tak to by mě nenapadlo. To vám poradil strejček? Ne, to je podle Moniky Black. Modní ikona, jsem její velký fanoušek. To už vím, ale proč MABK? To zní spíš jako jméno křovácký válečnice. První a poslední písmeno každého slova. Jo tak, už chápu. Díky, jdu to prověřit. Tak pojď už ty... prověřáku. Tak, počítač. Tak, heslo MABK. To je ono, ale pozor, záznamy z noci chybí. Jak je to možný, když ve zprávách měli ten snímek? Kamera musela fungovat. Určitě si s tím tady někdo hrál. Zatraceně, jsou tady jen snímky z dnešního rána. Správce přišel do práce a dal se do úklidu. Če, tady je nahej a šaty nikde. Co je to za blbost? Hele, to fakt bylo něco. Ženská, mistr naturalista skáče do koše. To fakt bylo něco jako u Fonskýho. Ženská ve špionských hadrech ohledává místo činu. A hele, to jsou anténky, co má na hlavě. Vypadá jak nějaká mimozemská agentka. A tady to MB, co má na zádech, Monica to je Black. Jako co? Tak nic, to je všechno. Tady jsem skončil. Stáhnu si to do mobilu a zavolám Jumbovi. Dobrý den, Pankráci. Zdravím vás, pane Jumbo. Začíná se to rýsovat. Na stadioně byla v inkriminovanou chvíli další osoba a já bych potřeboval zjistit, kdo to je. Jak to víte? Našel jsem záznam z kamery. Posílám vám to. Děkuji, pošlu to našim analytikům k expertíze. A ještě něco. Objevil jsem na ploše kousek zvláštní látky. Taky by mohla mít mimozemský původ. Všem včetně správce zmizely šaty, ale tenhle prevít se zachoval. Musí to být sakra odolný materiál. Podívejte, to s těma šatama a sekretářema je nějaká blbost. Nejde hlavně o to letadlo, ale vyslovuji vám pochvalu, nesmíme nic podcenit a každá maličkost může být důležitá.
Díky a jakmile budu něco vědět, ozvu se. Dobře, díky a naschle. Naschle. Mimochodem, Jumbo, obočí on point. Takže, co teď? Co to zase bzučí? Jo, telefon a volá pan Jumbo. Tak co pak pro mě máte? Já věděl, že jste ESO. Pár hodin a fantasticky jste s tím pohnul. Však jste říkal, že jsem jednička all inclusive, ne? Jistě, jistě, takže ta dáma na tom obrázku je známá módní blogerka Monika Black. Monika Black? To už jsem někde slyšel. No jasně, správce mi o ní říkal a měl v počítači články s fotkama. A ukazuje se, pane Pankráci, že možná nebude vůbec odsud. Její výstupy na internetu vypadají, jako by byla z jiné planety. Ale to je jasný. Jestli je z jiné planety, pak musela přiletět tím strojem. Když najdu Moniku, najdu i stroj. Pane Pankráci, s vámi je radost spolupracovat. Teď mě dobře poslouchejte. Zjistili jsme, kde ta ženská bydlí. Jestli je to mimozemská agentka, tak může být extrémně nebezpečná. Ale je to naše nejlepší stopa k tomu stroji. Zvládnete ji nenápadně sledovat? Samozřejmě. Kde ji najdu? Bydlí v bytovém domě v Pařížské ulici. Povězte se na ní a zkuste zjistit, co Pařížský. Má tam. Jasná věc. Zjistím, zkonfrontuju, najdu stroj, užiju si se slepičkovou. Zatím naschle. Naschledanou, pane Pankráci. Proč tak řekl, jedem do Pařížský. Musím tu Moniku najít. Tak jedem do Pařížský. Doprovodím vás do nemocnice. Raději bych do železářství. Pozor, londýnská policie dorazila. No, není to ten slavný detektiv. A vzal si na pomoc robota. Jo, pokrok nezastavíš. Nevšímejte si ho. A vy? Běžte radši rozdávat pokuty za parkování, ano? Ale jistě, jistě. Hádám, že UFO nikde, co? Ustupte, prosím, jsme na odchodu. Zajisté. Jen račte, sire. Uvolněte cestu. Rytíř Jouda a jeho věrný droid odcházejí. Rytíř Jouda. Tak jsme tak tady. Je? Pařížská ulice. Pěkný parčík, tohle je poslední místo, kde bych čekal mimozemskou agentku. I ten nejlepší špion udělá chybu a já ji najdu. Já myslím, že Pařížská v Praze a ono to je v Londýně. No tak, jako myslím, že tady je ideální místo, kde to přerušit, tenhle ten díl. Myslím, že to bylo docela dlouhý na první díl, ale proč to neudělat trošku obsáhlejší, že jo? Přece jenom ta hra má mít celkem 14 hodin, takže ty díly asi budou muset být delší, abych nebylo jako 50. Tak jo, vidíme se u dalšího dílu, už jsem natěšený, ale budu se to dávkovat taky, postupně. Budu to hrát nejdřív zítra, nebo pozítří. Abych se to neprozradil hned všechno najednou. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau!